Dnes pro vás máme další případ šikany přes internet. A vše je o to horší, že se jí dopustil bývalý policista. Mladého důvěřivého mladíka ze Zlína okradl téměř o 45 000 a je velmi pravděpodobné, že obětí může být mnohem víc. 21letý Tomáš ze Zlína si v uplynulých měsících prošel opravdovým peklem. Vše ale začalo zcela nevinně. Před rokem se na internetu seznámil s 36letým mužem z Teplic. Tvrdil o sobě, že je policista. Bylo z něho cítit taková ta energie, že fakt jako člověkovi pomůže. Jo, nebo že chtěl pro něho to nejlepší, tak jsem si říkal, proč mu nevěřit, můžeme to zkusit a být kamarádi. Oba muži se i několikrát osobně sešli. Kamarádství ale netrvalo dlouho. Teplický policista si totiž od Tomáše začal půjčovat peníze. Nejdříve pár stovek, potom už ale požadoval 10 000. Důvěřivý mladík mu postupně poslal téměř 45 000. Argumentoval tím, že má doma mladou dceru, která potřebuje na mlíko, na plínky a potřebuje zaplatit taky nájem. Policista se nejdříve tvářil, že se jedná o půjčky. Po pár týdnech ale změnil taktiku. Tomáš je prý v ohrožení a on jako policista ho ochrání. Musí mu ale za tuhle službu zaplatit. Dokonce sepsal smlouvu, ve které se Tomáš zavazoval k pravidelným měsíčním platbám. 21letý mladík teprve v tu chvíli pochopil, že naletěl podvodníkovi a smlouvu odmítl podepsat. To se mu vůbec nelíbilo, začala za mnou jezdit do Zlína. Fyzicky mě několikrát se pokusil napadnout. Tentokrát už Tomáš na nic nečekal a vše oznámil na policii. Postupně zjistil, že 36letý muž už u policie nepracuje a že podobným způsobem vydíral ještě několik dalších lidí. Se všemi se seznámil na sociálních sítích, kde měl pod různými jmény hned několik svých profilů. Teď už sedí ve vazbě. Zlínští policisté tento případ šetří, ale vzhledem k okolnostem případu nebudeme sdělovat bližší informace. Určitě bych chtěl hlavně varovat všechny, kteří někde jsou na těch sociálních sítích, ať tam neuveřejňují své adresy, své telefony. Na tom internetu číhá jakékoliv nebezpečný všude. V místě, když se na to vzpomenu, tak se mi chce brečet a mám z toho ještě z části teďka trošku psychické následky. Robert Heč, televize Prima.